Ahoj, vítám vás opět na kanále Make Pro. Dneska tu máme další díl ze série o 3D tisku. V prvním díle jsme si popsali, jaké existují typy tiskáren a v dnešním díle se zaměříme na to, jaký použít filament, protože když si koupíme 3D tiskárnu, druhou nejzásadnější věcí je výběr správného filamentu podle toho, co z něj budeme tisknout. Určitě si řekneme, kterými filamenty začít, které jsou jednoduché pro tisk. Řekneme si samozřejmě výhody a nevýhody těch jednotlivých filamentů, ale určitě není cílem tohoto videa jít nějak extra do hloubky. Bude to takové obecné video, kde si popíšeme ty nejzákladnější informace o filamentech. Pokud máte zájem dozvědět se o filamentech opravdu něco hodně do hloubky, tak na to tady máme mnoho specializovaných kanálů, které dělají různé testy, porovnávají filamenty mezi sebou, jakou mají tvrdost v různých fyzikálních veličinách, takže to určitě nebude tématem tohoto videa. Takže jestli jste přišli se podívat na nějaké hodně detailní informace o filamentech, tak to tady bohužel dneska nezjistíte, ale určitě najdete jiné kanály zahraničních youtuberů, kteří vám na vaši otázku odpoví. Vidíte zde tiskové pláty, vidíte zde i trysky, to nebude tématem dnešního dílu, ale protože to úzce souvisí s filamentama, tak to zde máme jako ukázku, možná si k těm tiskovým plátům něco i řekneme, ale o tiskových plátech a tryskách pro vás máme připravený další díl, protože to je samozřejmě další nedílnou součástí 3D tisku, takže určitě pokud se vám toto video bude líbit, tak se těšte i na další video, kde si řekneme něco o těch plátech a tryskách. Já se nebudu nyní zdržovat a pojďme se pustit do těch filamentů. Ti z vás, kteří již hledali informace o filamentech na internetu, tak určitě narazili na to, že existují filamenty o průměru 1,75 mm a 2,85 mm, občas nazývané také 3 mm. Ty tlustší filamenty byly na začátku éry 3D tisku hodně využívány, ale postupně se z praktických důvodů přešlo na rozměr 1,75 mm. V dnešní době většina 3D tiskáren, které si koupíte domů, tak využívají právě rozměr 1,75 mm. Ty máme i my zde. My také používáme pouze filamenty rozměru 1,75 mm, ale ty informace, které se dozvíte o těch materiálech, tak jsou aplikovatelné na oba rozměry. Ten rozměr hraje roli spíš v těch tiskových vlastnostech, než v tom, jak je ten filament vyroben. Jestli ten filament, ten plast vyrobí nějakým způsobem a pak z něj udělají tenčí nebo tlustší filament, to už je jedno. Další důležitou vlastností, kterou je potřeba u filamentu zmínit, je ta, že výrobci se předhání v tom udělat co nejlepší filament, který bude všestranný. Avšak platí pravidlo, že když filament uděláme, řeknu, více teplotně odolný, tak zase má své jiné nevýhody. Kroutí se nám a tak dále. Takže vždy pamatujte na to, že když má filament nějakou výhodu, tak ale ta výhoda dost často přináší i své nevýhody. Bohužel zatím neexistuje ideální filament, který by vyčníval ve všech parametrech. To by byl filament, za který by lidé platili zlatem. My si filamenty rozdělíme do 3 základních kategorií. Neříkám, že toto rozdělení je všeobecné, ale abych nějak uchopil to video, tak jsem si to rozdělil na 3 základní skupiny. Budou to základní filamenty, ty nejjednodušší na tisk, ty, které budete nejspíš všichni z vás nejčastěji používat, pak pokročilejší filamenty a na závěr si řekneme něco i o technických filamentech, na které potřebujeme třeba i nějaké průmyslové tiskárny profesionálnější. I přesto, že na kanále Make Pro děláme různá videa a recenze na produkty, se kterými denně pracujeme, tak tato videa nejsou naší obživou a děláme je pro radost. Jako Make Pro se zabýváme audiovizuální produkcí, a to především natáčením videí, focením, ale i livestreamy. Protože děláme věci, co nás hlavně baví, tak se zabýváme i režií konferencí, jejich ozvučením a svícením, prostě technickým zajištěním eventu. Máme za sebou klienty jako Metrostav, Taste, OK System, Škoda Auto a mnohé další. Pokud byste rádi i vy na některou z těchto oblastí našli spolehlivého partnera, tak koukněte k nám na web a napište nám. Rádi vám pomůžeme i s vaším projektem. Jako první zde máme PLAčko. Určitě každý z vás narazí na PLA, protože je to nejrozšířenější filament, dá se říct, že taky nejlevnější ze všech. Máme zde jako příklad tento filament, tuto lodičku v zelené barvě, na té barvě vůbec nezáleží. Tento filament je jednoduše řešeno vyroben z kukuřice. Je to biofilament, takže je rozložitelný v přírodě, sice to nějakou dobu trvá, ale nějakým způsobem se nám po čase v přírodě rozloží, ale to sebou samozřejmě nese nevýhody.
Proč je to základní filament? Je to proto, že se s něj tiskne opravdu nejjednodušeji. Pro filament potřebujeme zhruba 200 stupňů trysku. To znamená, že nepotřebujeme nějakou tiskárnu, která zvládne extrémní teploty, stačí nám kolem 200-220 stupňů trysky. Podložka tiskárny ani nemusí být vyhřívaná, ale samozřejmě ideálně ji vyhříváme na nějakých 40 až 60 stupňů. Z filamentu se opravdu jednoduše tiskne, neabsorbuje téměř žádnou vlhkost. Zde je nutné podotknout, že každý plast absorbuje nějakým způsobem vlhkost, takže dost často je musíme před tiskem sušit, ale k tomu se dostaneme v pozdější fázi. PLA má i tu výhodu, že se setkáme s mnoho deriváty PLA. Máme tady třeba tento krásný filament, který je od průši, je plněný dřevem. Průša ho nenazývá vyloženě PLA, ale je to na podobném základu jako PLAčko, takže máme zde třeba PLA filamenty plněné dřevem. Máme zde také RPLA, tohle je korn, taky od průši, který zase je plněný nějakým kukuřičným mixem, takže má takhle krásnou přírodní barvu. Jedna z vlastností, která je potřeba u PLAčka zdůraznit, tak je jeho tvrdost. PLAčko je hodně tuhé, ale to samozřejmě s sebou přináší i křehkost. To je stejně jako s železem. Když máme kůnější železa, nejsou tak křehké, ohneme je. PLAčko je hodně tvrdé a takže spíš praskne, než že bychom ho ohli. Není moc pružné. Další nevýhodou PLAčka je, že nevydrží moc tepla. Takže PLAčko se nám hodí na nějaké domácí výrobky, na nějaké dekorace, takže není ideální PLAčko dát třeba ven nebo do auta, protože za prvý zvládá teploty kolem 50-60 stupňů, ale taky není UV rezistentní, takže na přímém sluníčku se nám mnohem rychleji rozpadá a degraduje. Mnoho výrobců dělá takzvané PLA TAF, jsou to PLAčka, které mají trošku zlepšenou tu teplotní odolnost, ale přináší to samozřejmě zase své nevýhody. Už se s ním tak jednoduše netiskne, občas nám trošičku teče z té trysky, takže ty výtisky nemusí být tak čisté, takže, jak jsem říkal, zase to přináší své nevýhody. Dále se může na trhu setkat s filamenty PLA plněnými uhlíkovými vlákny, skleněnými vlákny, ale o tom třeba v nějakém pokročilejším videu. Ještě než se pustíme k dalšímu filamentu, tak bych rád upozornil, že i když tady vidíte samé filamenty od průši, využíváme i jiné filamenty. Průša má obrovskou výhodu, že jeho filamenty jsou opravdu konzistentní, takže kromě toho, že má konzistentní průměr ten filament, což je důležité, protože vlastně ta tryska nepracuje s průměrem toho filamentu, ona počítá s tím, že filament je 1,75 mm tlustý. Takže u průšamentu máme jistotu, že máme téměř nulovou odchylku a zároveň, když budeme tisknout z nějaké barvy, budeme mít třeba nějakou zakázku pro klienta, tak se můžeme spolehnout na to, že i po půl roce bude barva toho filamentu stejná. U levnějších výrobců, které na trhu jsou, tak se nám často stane, že přijde nová várka filamentu a barva je trošku odlišná, takže když tiskneme pořád to stejné, tak se může stát, že ta barva se trošku změní a klient třeba nebude úplně nadšený. A proč se to hlavně zmiňuje, je kvůli tomu, že to, že tady máme toho průšu, neznamená, že by tohle z toho platilo jenom pro něj. Tak jako si někteří lidé pochvalují naší Prusa Slicer Academy, že i když třeba nepoužívají přímo Prusa Slicer, tak jim to pomůže i v ostatních softwarech, protože ty slicery jsou na podobném základu, tak úplně stejně, jako když si tady popisujeme filamenty na Prusa filamentech, tak se nebojte, všechny tyhle informace budou v těch základních věcech stejné napříč celým trhem. Takže abychom si na závěr shrnuli výhody a nevýhody PLAčka, je jednoduše tisknutelné, určitě ho doporučujeme jako první filament, s kterou budeme tisknout. Nepotřebujeme k němu určitě zakrytovanou tiskárnu, podložku ideálně lehce vyhřívanou, ale také nemusí být. Nevýhodou je, nevydrží na sluníčku, vydrží nízké teploty kolem 50 stupňů, takže určitě ne do auta, určitě ne na dlouho ven, v letních teplotách ani do myčky. Dalším filamentem, ke kterému se posuneme, je PETG. Z PETG tady mám červenou lodičku. PETG je takový druhý nejrozšířenější filament, druhý nejjednodušší na tisk, protože tiskárnu stále ve většině případů nepotřebujeme uzavřenou. Teplota trysky je kolem 220 až 250 stupňů, samozřejmě zase záleží na typu PETG a výrobci. A vyhřívanou podložku zase podle výrobce potřebujeme od 60 do 90 stupňů. Takže jsou to parametry, které zvládne většina tiskáren, zase nepotřebujeme zakrytovanou tiskárnu. A PETG má taky mnoho svých výhod oproti PLA.
Co je základní výhodou, je to, že 5G je mnohem pružnější. Tady se podíváte na tom, tak to 5G samo o sobě mnohem víc pruží. Takže krásně z něj vyrábí, tady vidíte PLA je tvrdší, takže spíš praská. 5G má tu pružnost, takže krásně nám pruží. Krásně se nám z něj vyrábějí různé zacvakávající mechanismy a to samozřejmě nese i své nevýhody. PLA, když budeme mít dlouho zmačknuté, tak začne získat ten tvar, v kterém ho máme, takže nám může někde trošičku se potom ohýbat pod nějakým dlouhodobým tlakem. Lehkou nevýhodou 5G je ta, že pokud se dostaneme do nějakého prostředí, kde máme vysokou vlhkost, tak 5G už je trošičku náchylnější než PLA na absorbování té vlhkosti. Co se týká průšamentu, ten je docela odolný, protože každý ten výrobce ten svůj materiál vyrábí trošičku jinak, takže má i, když je to 5G od různých výrobců, trošičku jiné vlastnosti. Takže my jsme se setkali s 5G od jiných výrobců, které i v nízké vlhkosti, která je v České republice, mělo problém toho, že absorbovalo hodně vlhkosti a muselo se hodně sušit. Jakou máme zkušenost u 5G od průši, tak téměř žádný z jeho filamentů nesušíme. Občas, když to 5G je dlouho venku, není zavlené do žádného pytlíku, tak tu vlhkost získá a to nám samozřejmě pak dělá problémy s tiskem. Tady si zase dovolím lehkou odbočku, vsuvku k té vlhkosti filamentu. Pokud nám ten filament nabere moc vlhkosti, dostane se do něj ta voda, tak ta tryska, když krz tu trysku ten filament se ohřívá a protlačuje, tak ta voda v tom filamentu obsažená se nám ohřeje a samozřejmě začne se odpařovat, protože ta tryska má přes 200 stupňů, takže z té vody se stává pára a to přesně nám způsobí to, že ten filament nám začne bublat. Takže když vylízá z té trysky, tak se na něm začnou tvořit bublinky a to se samozřejmě projeví na finální kvalitě toho výtisku. Takže jak i poznáte, že váš filament je vlhký, tak to poznáte tak, že když vám vylézá z té trysky, tak slyšíte takové praskání, to praskají ty bublinky, ale je to na tom i krásně vidět. Tisk potom nevypadá hezky a nám nezbývá nic jiného, než filament vzít a vysušit to, ať už v troubě nebo v nějaké specializované sušičce. U 5G si musíme dát ještě na jednu věc pozor a to je podložka. 5G nám hrozně dobře lepí k té PEI základní hladké podložce, takže buď musíme použít nějakou separační vrstvu, jako třeba lepidlo, anebo si musíme koupit nějakou PEI hrubou podložku, z které se nám po schladnutí odlepí. Nakonec si shrneme výhody a nevýhody. 5G je druhý nejjednodušší filament na tisk, nedostáváme se ještě do takových teplot trysky ani podložky, nepotřebujeme zakrytovanou tiskárnu, ale nevýhodou je to, že může už absorbovat nějakou vlhkost a když tiskneme velké věci, tak se může stát, že už nám se začne trošičku kroutit a zvedat od podložky. Stane se to málo kdy, ale stát se to může. A samozřejmě jsem zapomněl zmínit, že velkou výhodou je o dost vyšší teplotní odolnost, ale pozor, zase tiskli jsme věci do auta, jakmile to dáte do auta, kde v létě ty teploty dosáhnou 60, 70, 80 stupňů, tak už tohle 5G nevydrží. To 5G vydrží nějakých 60, 70 stupňů, pak už nám může začít měknout. Tak jako PLA se zase dělá v mnoho variantách. My tady máme třeba od průši 5G carbon fiber plněné, to znamená, že je plněné uhlíkovými vlákny, takže vidíte, máme tady i krásné 5G. Když už jsem se dostal k tomu plnění těch filamentů různými materiály, tady třeba 5G s uhlíkovými vlákny, tak zase, jak jsem na začátku zmiňoval, když máme u filamentu nějakou výhodu, prostě získá třeba díky tomu uhlíkovému vláknu získá mnohem větší tvrdost, už není tak pružný, tak ale zase máme horší soudržnost vrstev. Jo, ve chvíli, kdy naplníme ten filament nějakým jiným materiálem než tím samotným plastem, tak už nám ty vrstvy nedrží tolik k sobě. A zase ztrácíme oproti té výhodě 5G, která tkví v tom, že má lepší soudržnost vrstev, tak ztrácíme tu soudržnost s těmi uhlíkovými vlákny, ale vidíte, můžeme mít takovéhle krásné 5G plněné uhlíkovými vlákny, krásně se s ním tiskne. Takže zase různí výrobci nám vyrábí různé mutace toho 5G plněné uhlíkovými vlákny, skalnými vlákny a dalšími různými materiály. Nežli si shrneme, v čem má 5G výhody, tak je ještě jedna důležitá věc, které jste si možná všimli. 5G je mnohem lesklejší.
Jo? Takže vidíte, že 5G samo o sobě, když ho tisknete, je lesklejší. Někteří výrobci i průšama černé matné, snaží se dělat matné 5G, protože ne vždycky chceme lesklý filament, ale to je taky jedna z hlavních vlastností 5G. Dostáváme se k poslednímu materiálu, který jsme zařadili do základních, i když už je celkem náročný na tisk, ale pokud si projdete PLAčkem a 5G, máte zakrytovanou tiskárnu, tak můžete tisknout i tento filament. Jedná se o ABS, dnes už spíše nahrazeno variantou ASA. Je to filament, který byl jeden z prvních filamentů na trhu s 3D tiskárnami a velice dobře ho všichni znáte, protože z materiálu ABS jsou vytvořené Lego kostičky. Většina těch Lego kostiček, které vycházejí z fabriky Lego, tak jsou právě z ABS. Než se začneme prodírat těmi informacemi o ABS a ASA, tak si pojďme říct, že budeme mluvit přímo o ASA. ABS je filament, který v dnešní době někteří výrobci stále vyrábějí, ale vlastně ASA je takový nástupce ABS. ASA oproti ABS má výhodu, že má menší zápach, zároveň je UV stabilní, takže na sluníčku mu nedělá problém zůstat mnoho let a nerozpadne se nám, takže se pojďme zaměřit na tu ASu. 90% těch informací, které budete slyšet o ASE, tak se týkají ABS, proto se nebojte si třeba ABS vyzkoušet, ale za nás, kteří tiskneme jenom z ASy, tak se zaměříme na ní. Kromě toho, že nám ASA završuje tu naší základní skupinu, tak je i nejvíc teplotně odolná. Tiskneme ji s teplotou trysky od zhruba 230 do 260, občas 270 stupňů. Už na ní potřebujeme opravdu hodně vyhřívanou podložku. Někteří výrobci doporučují až 90 nebo 100 stupňů. A už zde máme problém, že bychom ideálně ASu potřebovali tisknout v zakrytované tiskárně. Protože kdo z vás si vyzkouší vytisknout ASu v nezakrytované tiskárně, za první zjistí, že ta ASA opravdu páchne a další věcí, co je, tak se nám budou výtisky kroutit a budou se nám odlepovat od podložky. Protože ASA, kterou tiskneme v mnohem vyšší teplotě, tak má tu nevýhodu, že jak chladne, tak ten plast se snaží vrátit zpátky do toho svého původního stavu. To znamená, my když tiskneme tou tryskou, tak vlastně my trošku rozplácáváme, vlastně tu linku trošku rozplácáváme a jak nám to chladne, tak se snaží smrstit zpátky a zvedají se nám okraje. To je nevýhoda materiálu, které jsou vysoce teplotně odolné, tisknou se při vyšších teplotách, tak většina z těchto materiálů má tendenci se nám ohýbat a deformovat při chladnutí. Určitě doporučíme, nežli se pustíte do tisku z ASy, koupit si zakrytování na tiskárnu nebo konkrétně přímo zakrytovanou tiskárnu, jak jsme si říkali v prvním díle, a také mít tiskárnu umístěnou v místnosti, která je dobře odvětrávaná, anebo přímo mít z tiskárny odvedené odvětrání ven, aby jsme zbytečně nebyli v tom zápachu. Z ASy zde máme vytištěnou modrou menší lodičku. Vidíte, že bez problému se z tohoto materiálu dá tisknout. Tu lodičku jsme tiskli konkrétně na Core One, takže tato lodička z ASy je úplně stejně krásně vytištěná jako třeba tady z PLA nebo 5G, takže není to něco, čeho byste se měli bát. ASA je stejně jako 5G trošičku pružnější, ale zároveň má trošičku slabší soudržnost těch vrstev, takže když budeme něco tisknout, může se nám stát, že bude mít ta ASA tendenci se vlastně v těch vrstvách oddělit a praskat nám. Takže zase upozorňuji, dejte si na to pozor. Má výhodu vyšší teplotní odolnosti, odolá až 100 stupňů, můžeme ji dát úplně v klidu třeba do myčky a vydrží, ale má tu nevýhodu, že se nám kroutí, je těžká na tisk a nemá tak dobrou soudržnost vrstev. Mnoho výrobců nám ASu zase plní uhlíkovými vlákny nebo skelnými vlákny. To nám pomůže s tiskem. Jakmile naplníme filament uhlíkovými vlákny nebo skelnými vlákny, tak vždycky se nám méně kroutí, je stabilnější při tom chladnutí, ale ztrácíme ještě více na té soudržnosti vrstev a samozřejmě se nám to projeví i na povrchu, že ta ASA začne být hrubší, jako tady třeba v případě té lodičky z toho 5G Carbon Fiber. Tak a teďko zase nějaká zajímavost k těm filamentům, než se posuneme k dalším filamentům pokročilým, tak důležitá věc, co se týká trysek. Pokud tiskneme z klasických materiálů, stačí nám klasická tryska. Pokud však zvolíme nějaký materiál, který je plněný nějakými abrazivními vlákny, ať už je to uhlíkové vlákno nebo skleněné, nebo jakákoliv jiná abrazivní složka, tak už musíme mít tvrzenou trysku, protože klasická tryska by se nám opotřebovala. To si řekneme
trošku víc v díle o tryskách a proto pokud se vám tohle video líbilo, určitě nás odebírejte, protože v dalším díle se vrhneme na ty podložky anebo trysky. První filament, který jsme zařadili do skupiny pokročilých, je filament TPU TPE. Jsou to měkké filamenty. Tady, když se podíváme, tak vidíme, jak je krásně pružný. Tyto filamenty vynikají tím, že jsou vlastně jako guma. Nebo přirovnal bych to gumě. Prostě jsou to materiály, které jsou měkké. Abych vám to názorně ukázal, tak tady máme vytištěnou menší lodičku z Prusa TPU 95A a můžeme ji takhle krásně ohybat. Jo, vidíte, že ten filament je opravdu měkký, funguje nebo připomíná trošičku gumu. Když vezmeme jakýkoliv jinou lodičku, tak s ní nehneme. Samozřejmě cítíme nějakou pružnost, ale není tak měkká. Ty flexibilní filamenty, ať už TPU nebo TPE nebo mnoho jiných variant, tak se rozlišují podle tvrdosti, podle stupnice Shore A nebo Shore D. Většinou se setkáme se stupnicí A, zrovna tady TPUčko od Prusy je tvrdosti 95A. Když si najdete nějakou tabulku na internetu, tak tam uvidíte třeba, co je podobné té tvrdosti 95A. Čím máme to číslo nižší, tím je tvrdost filamentu menší. Takže 90 bude měkčí, gumovější než 95, ale zároveň je mnohem těžší na tisk. Ještě než se pustíme k praktickým radám a vlastnostem TPUčka, tak bych chtěl dát upozornit na to, že si koupíme 95A od jednoho výrobce a pak si koupíme tvrdost 95A od druhého výrobce, nemůžeme se spolehnout na to, že TPUčko bude od obou výrobců stejně tvrdé. Máme mnoho zkušeností s tím, že jsme si našli jiného výrobce, koupili jsme si 95Ačko a zjistili jsme, že je mnohem tvrdší než 95Ačko od jiného výrobce. Takže na tohle chci opravdu upozornit. Úplně nevěřte tomu, že ta tvrdost vám bude souhlasit napříč těmi výrobci. Takže vždycky je potřeba koupit a vyzkoušet, jestli ten filament je stejně tvrdý nebo není. Co se týká ještě té tvrdosti toho filamentu, tak u TPUčka se dá s tou tvrdostí hrát na základě infilu a na základě perimetru. Takže pokud máme nějakou tvrdost filamentu a chceme tu danou věc mít tvrdší nebo měkčí, tak si můžeme hrát s tím, jak máme hustou výplň a kolik máme perimetru. Tím si můžeme se stejným filamentem dělat tvrdší věci a měkčí věci. Takže to je určitě dobrý tip pro tisk. Co se týká tiskových vlastností, TPUčko od většiny výrobců je hodně hygroskopický. To znamená, že hodně vstřebává vlhkost. Mnoho výrobců přichází s novými variantami, které jsou upravené a už nejsou tak náchylné na vlhkost. Třeba tady Prusa tvrdí, že ten filament nemusíme sušit a můžeme ho mít takhle venku. Je to pravda, opravdu jsme zatím ještě filament TPU 95A od Prusy nesušili, ale dejte si pozor na to, že většina těch filamentů TPU mají opravdu vysokou absorpci vlhkosti a je potřeba je před tiskem sušit. Některé ty TPUčka dokonce musíte sušit i v průběhu toho tisku. Výhodou flexibilních materiálů je i to, že mají opravdu obrovskou soudržnost ve vrstvách. Prostě ten filament, jak je flexibilní a takový gumový, tak ty vrstvy k sobě krásně přilehnou. Kdybych tohle dělal s nějakou tou lodičkou, kdybych jí dokázal takhle ohnout ten komín, tak ten komín se prostě v těch vrstvách odtrhne a zlomí. Teďko si pojďme říct něco o tisku, jak je to náročné. TPUčko se tiskne docela obtížně. Čím máme měkčí TPUčko, dostáváme se, někteří výrobci dělají i třeba 80Ačko, 75A, 70A, tak čím máme měkčí to TPUčko, tím těžší je ten tisk. TPUčko se všeobecně samo o sobě tiskne až 3x pomaleji než klasický filament, protože jak vlastně máme ten extruder, který nám tlačí ten filament krz tu trysku, tak nemůžeme tlačit moc rychle, protože jak je to gumové, tak by se nám to tam mohlo zaseknout a ucpat se nám ta tryska. Určitě, co k tomu potřebujeme, je tiskárna s direct drive extruderem, to znamená, že ten extruder je přímo u té trysky. Máme za sebou miníka, ten má ten motor toho extruderu mimo tu trysku, takže vlastně tlačí ten filament přes tu trubičku do trysky a s takovou tiskárnou máme téměř nulový úspěch na to, aby jsme tiskli TPUčko, protože nezvládneme vlastně ten gumový filament, který se nám zašmodrchává v té trubičce, dotlačit až k té trysce. Takže určitě mít tiskárnu, která má ten extruder přímo u trysky, jinak
jsme bez šance. TPUčko se tiskne při docela i normálních teplotách, zhruba 210 až 250 stupňů, zase záleží od tvrdosti a výrobce. Vyhřívaná podložka kolem 50-60 stupňů. Doporučím netisknout to na tu hladkou, spíš na nějakou hrubší, aby se nám to potom lépe sundalo. U té hladké podložky se nám může stát, že už ten výtisk nikdy z té podložky nesundáme, případně mít nějaký separační vrstvu. Abych to nějak nakonec shrnul, určitě výhoda TPUčka je, že prostě si můžeme dělat krásné gumové věci, nějaké gumové dorazy a tak dále, nožičky pod stůl nebo nějaké výplně, ale nevýhodou je, že se opravdu těžce tiskne, dost často je hygroskopické, takže musíme sušit před tiskem, případně přímo při tisku a je cenově méně dostupné. Co se týká asi PLAčka a 5G, tak jak jsme si o nich říkali, jak jsme si je seřadili, PLAčko je nejlevnější, pokračuje 5G, které je zhruba stejně drahé jako PLA, občas trošku dražší. Nejdražší z nich je ASA, ale třeba od některých výrobců, jako třeba Prusa, tak máme PLA, 5G i ASU na stejné cenové hladině, ale to se o TPUčku už nedá říct. TPUčko je zhruba tak jednou tak drahé na gram, nežli ty první 3 filamenty, takže to je určitě jeho nevýhoda. Ale jak vidíte, můžeme vytvořit krásné a zajímavé gumové výtisky. Dalším z pokročilých filamentů, který jsme si zařadili mezi pokročilé, je polykarbonát. Já tady mám 2 výtisky z polykarbonátu. Je to čistý polykarbonát blend od Prusy a polykarbonát plněný uhlíkovými vlákny. Začneme tím klasickým polykarbonátem. Ten filament je opravdu již hodně technický a přináší nám mnoho výhod. Polykarbonát jako takový se tiskne docela dost složitě. Potřebujeme určitě vyhřívanou podložku, která zvládne minimálně 100 stupňů. Mnoho výrobců doporučuje 110 i 120. Potřebujeme zakrytovanou tiskárnu, bez toho polykarbonát v životě nevytiskneme, protože se nám opravdu hodně kroutí, ale pokud se nám povede vytisknout z něj díly, získáme díly, které se dají použít opravdu v hodně mechanicky namáhaných součástkách, dostaneme filament, který vydrží přes 100 stupňů, takže z těch, co jsme si tady zatím říkali, vydrží nejvyšší teploty. Jednou z velkých nevýhod čistého polykarbonátu je to, kolik střebává vody. Zase je hodně náchylný na vlhkost, takže hrozně rád nabere vlhkost do sebe a to znamená, že pokaždý, než jdem tisknout z polykarbonátu, určitě musíme filament vysušit a ideálně ho tisknout rovnou z nějakého boxu, v kterém je vysušený, aby nám nenabral tu vlhkost při tom daném tisku. Co se týká jeho pružnosti, tak je zase docela dost pružný, jako 5G, ale nezůstává tolik v tom stavu, do kterého ho vlastně ohneme. Takže je pružný, ale zároveň se dost vrací zpátky do svého původního stavu. Dále se posuneme k polykarbonátu plněnými uhlíkovými vlákny. Tento polykarbonát má obrovskou výhodu v tom, že se mnohem lépe tiskne. Skoro by se dalo říct, že se tiskne jako 5G nebo ASA, ale má to svoji cenu a to je právě ta cena. Vlastně polykarbonát plněnými uhlíkovými vlákny je zatím nejdražší z těchto filamentů, co zde máme, ale opravdu krásně se tiskne. Jak je plněný těmi uhlíkovými vlákny, tak získává také mnohem větší teplotní odolnost. Tento polykarbonát zvládne až 190 stupňů. A zde využiju příležitosti a dám zase lehký tip a vsuvku. Hodně těch filamentů, které máme, tak nám se zlepší jejich vlastnosti potom, když je vytiskneme a dáme je zapéct. To znamená, že třeba například u tohoto filamentu, pokud ten daný díl vytiskneme a dáme ho do trouby, najdeme si, na kolik stupňů ho máme zapékat a jak dlouho, tak získáme ještě větší teplotní odolnost. Takže tip pro všechny, když si koupíte nějaký filament, podívejte se do technického listu, jestli u něj není doporučené zapékání a pokud ano, většinou získáme lepší vlastnosti, větší teplotní odolnost a celkově lepší výsledek. Určitě vám doporučím, zkuste si někdy tady ten filament koupit, já vám dám odkaz dolů na Prusa webovky, je dost často vyprodaný, takže si na něj nastavte hlídacího psa, ale zkuste si ho koupit. Je to opravdu filament, který vydrží hrozně moc a zároveň se z něj úplně krásně tiskne, protože je právě plněný těmi uhlíkovými vlákny. Zase, jak jsem již říkal dříve, ty uhlíkové vlákna nám kazí tu soudržnost těch vrstev, ale ten filament, když stojí zhruba 1500 korun na kilo, tak je za mě úplně jeden z nejlepších filamentů, z kterého tady my tiskneme.
Mám zde poslední 2 filamenty v pokročilých filamentech. Samozřejmě těch filamentů pokročilých je obrovské množství, ale my jsme si sem zařadili ještě nylon, PAčko, a polypropylen, PPčko, které si myslím, že jsou ještě hodně zajímavé filamenty a je potřeba si je zmínit. Samozřejmě mnoho výrobců vyrábí mnoho dalších technických filamentů, které se dají tisknout na klasických tiskárnách, které dosahují zhruba těch 300 stupňů trysky a 120 stupňů podložky, až jsou zakrytované, ale já bych ty naše pokročilé zakončil tím nylonem a tím PP polypropylenem. Co se týká nylonu, nylon se objevuje ve 2 verzích, tady bohužel nylon teďko nemáme, takže jsem z něj ani netisk vzorek, ale nylon sám o sobě se nejčastěji objevuje ve verzi PA6 a PA12. Každá ta verze sebou nese výhody a své nevýhody. Nežli se dostaneme k těm jednotlivým verzím, tak si pojďme říct, jaké jsou vlastnosti PAčka nylonu. Tento materiál má hodně nízký koeficient stření, takže se nám hodí na věci typu ozubené kolečka, zároveň je hodně pružný a je téměř nerozbitný. Takže pokud máme nějaké technické díly, které mají vydržet hodně stupňů, chceme případně, aby třeba jsme měli vytištěné ozubené kolečka, tak nylon je ten správný materiál, který potřebujeme. Tiskne se od nějakých 240-250 stupňů až do nějakých 300 stupňů. Potřebujeme k němu vyhřívanou tiskárnu. Bez toho si s nylonem neškrtneme, protože zase má tendenci se smršťovat a kroutit. A zároveň jakýkoliv typ nylonu nám vstřebává strašně moc vlhkosti. Dokonce tak moc, že pokud budeme tisknout z PA6, který je trošku levnější, je hodně rozšířený, tak pokud budeme z PA6 tisknout, tak ho musíme sušit už i v průběhu tištění. Protože pokud budeme tisknout z PA6, tak ho musíme sušit i v průběhu tisku. Protože PA6 vstřebává tolik vlhkosti, že se nám může stát, že v průběhu delšího tisku ta špulka jako taková nabere vlhkost a na konci tisku se nám z něj bude za první blbě tisknout, ale zároveň PAčko ve chvíli, kdy je hodně absorbované vlhkostí, tak má mnohem větší křehkost, ztrácí strašně moc svých dobrých vlastností a také ztrácí svoji teplotní odolnost. Napříč tomu PA12 tak je trošičku méně náchylný na vlhkost, vydrží mnohem déle na vzduchu bez toho, že bychom ho sušili nebo ho měli zavřený s nějakým silikagelem, ale je mnohonásobně dražší. Takže výrobci hledají nějaké takové varianty mezi tím, třeba Prusa, ten má PA11, která je docela tolerantní k vlhkosti, také ji musíme sušit, ale zároveň není tak drahá jako PA12. Prusa má dokonce pro nylon speciální podložku, protože PAčko se nám bude blbě tisknout s ostatními podložkami, takže zase třeba vyžaduje i svoji vlastní speciální tiskovou podložku, ale to si řekneme v dalším díle o podložkách. Další nevýhodou nylonu je to, že když se ho vytiskneme, tak jako každý jiný plast, i po tom tisku do sebe nabírá tu vlhkost, ale nylon je ještě víc náchylný než kterýkoliv jiný plast a ztrácí své vlastnosti. Takže něco si vytiskneme, máme to týden 14 dní a ono to postupně ztrácí vlastnosti. Já nechci zabíhat do detailů, takže vám doporučím podívat se na video od CNC Kitchen. Je to strašně šikovný Němec, který má v posledním videu krásně popsané, jak nylon ztrácí své vlastnosti po tom, co ho vytiskneme a jak důležité je pracovat s ním správně. No a posledním materiálem, který chci trošičku rozebrat více do hloubky, tak je PP polypropylen. Prusa nedávno vydal své 2 první PP filamenty. Jeden má plněný skelnými vlákny a jeden karbonovými vlákny. PP filament vyniká svojí obrovskou chemickou odolností a svojí lehkostí. Je dokonce tak lehký, že plave na vodě. To se může k něčemu hodit a využít. Také se dá tento materiál využít v nějakém třeba letectví, kdy potřebujeme tisknout něco pro modílky, ale zároveň je trošku dražší a taky složitý na tisk. Například nám polypropylen nedrží žádné z našich tiskových podložek a buď musíme použít speciální lepící pásku, a nebo zase Prusa pro polypropylen vydal nový tiskový plát, který si také rozebereme v příštím videu a na ten se nám s tím krásně tiskne. Sám o sobě filament vyniká tím, že teplotní odolnost má zase kolem 100 stupňů, ale je krásně chemicky odolný, takže se dá použít v laboratorních podmínkách,
vydrží různé kyseliny a tak podobně, takže kdo z vás potřebuje nějaký takovýto materiál, tak je to zase vaše volba zkusit tento druh materiálu. Tak jako každý jiný technický filament, i tento filament sebou nese tu nevýhodu vysokých finančních nákladů, protože je dražší a samozřejmě se nám to propíše do ceny a nákladů našich projektů. Tímto jsme si shrnuli základní filamenty, s kterými si myslím většina z vás může přijít do styku. Samozřejmě dneska na trhu je plno různých odnoží. Máme tady PCTG, které je podobné PETG, ale má zase nějaké výhody a nevýhody. Máme zde různé PPA filamenty a tak podobně. Nemůžu v tomto videu rozebrat úplně každý filament, to už mrkněte na internet a podívejte se nějak do hloubky. Já jsem chtěl trošičku vám dát takový základní vhled, ale samozřejmě, jak jsem vám na začátku sliboval, je potřeba také zmínit nějaké hodně průmyslové filamenty, kterým je třeba PEI, PEEK a tak dále. Jsou to filamenty, které se tisknou na tiskárnách s tryskami, které zvládají třeba až 500 stupňů. Jsou to tiskárny, které jsou vyhřívané. Jsou vyhřívané na tolik stupňů, že zvládnou třeba tu komoru vyhřát až na 100 stupňů, aby jsme vůbec byli schopni tyto materiály vytisknout. Jsou to materiály, které, ať jsou to plasty, tak svými vlastnostmi dost často připomínají třeba hliník nebo jiné kovy a používají se opravdu v nějakým těžkým profesionálním průmyslu. Můžeme tyto materiály tisknout třeba, jak jsme zmínili v prvním našem díle, o tiskárnách na Prusa HT90, anebo na jiných průmyslových tiskárnách, které však stojí stovky tisíc korun až miliony. Tady třeba příklad Prusa HT90 stojí 250 tisíc, ale pokud tiskneme tyto technické materiály, tak cena tiskárny je možná to nejmenší, protože ty materiály sami o sobě, to kilo materiálu může stát třeba 6, 7, 10, 15 tisíc korun. Takže to jenom tak jako na okraj, abyste věděli, jaké existují ještě jiné technické materiály. Pokud jste toto video dokoukali až na závěr, já vám hrozně moc děkuju a my si nyní pojďme v rychlosti shrnout celé to video. Určitě důležité, co je skladování filamentů. Ve chvíli, kdy dotiskneme s filamentem, tak si ho krásně zachytíme třeba nějakým klipem, aby se nám nezamotal. To je důležité dát si pozor na to, aby ty filamenty, když máme volný ten konec, aby se nám to nezamotalo, takže vytisknout si nějaké takovéto klipy, filament zachytit tím klipem, aby se nám nestalo, že se nám ta struna zamotá. A ideálně ten filament vzít a dát ho do nějakého pytlíku. Třeba toho originálního, v které nám přišel, aby se nám na filament neprášilo, protože když se nám na něj bude prášit, bude se nám zanášet ta tryska, může se nám ucpat. Takže po tisku filament zabezpečit konec, dát si ho do pytlíku, aby nám získal co nejméně vlhkosti a neprášilo se nám na něj. Poté je důležité filamenty, které jsou náchylné na vlhkost, před tiskem je vysušit, to zjistíme zase vždycky z popisu od výrobce a případně ty filamenty sušit i při tisku. Kapitola o filamentech samo o sobě je hrozně široké téma, já jsem se pokusil to shrnout takhle do nějakého kratšího videa, video i přesto bylo docela dlouhý, ale samozřejmě jsem mohl na nějaké věci zapomenout. Budeme velice rádi, když se doptáte v komentářích, případně klidně nás doplňte, opravte, pokud máte pocit, že některá z těch informací nebyla tak přesná, jak byste si přáli. A úplně poslední doporučení, ideálně začnete tisknout PLAčkem, posuňte se k PETG a pak se neváhejte posunout na nějaké technické materiály, pokud máte zakrytovanou tiskárnu, tak určitě se toho nebojte a vyzkoušejte všechno možné, co na trhu je, ale je potřeba si to postupně projít, abyste se naučili, jak s těmi filamenty zacházet. Pokud vám cokoliv ve videu chybělo, protože téma filamentů je opravdu široké a my jsme se pokusili shrnout jenom ty základní věci, tak se zeptejte v komentářích. Určitě nám napište do komentářů, který filament máte nejradši, z kterého se vám dobře tiskne a který nejradši používáte. No a určitě, pokud se vám něco nelíbilo, tak nám to taky do komentářů napište, nebo případně napište, co byste chtěli se dozvědět v příštích videích a my třeba o takovém tématu určitě nějaké další video natočíme. Budeme moc rádi, když dáte odběr, protože většina z vás, kteří sledujete tyto videa, tak náš kanál neodebíráte a mohli byste přijít o nějaké další zajímavé video z 3D tisku. No a já vám nyní přeju krásný den a vidíme se u dalšího videa.